Čajori romani, Melaigen kamabal, neustarču mi dál. Mekorkoro aveha. Simonko, nějakou pro tebe, jo? Pijas bange, Fanko Kozarovňa. Kýla bange, Však už buďte ticho. Dobrý, bude. pajenka. Počkej, nějakou hezkou. Ticho. More, škoda, že neznáš jednu písničku, more. A znáš tu, more Kimori? Cina mange Kimori, Kimori, Kimori. To dal pesky opary, devla bachtálí. A znáš tady tu? Počkej. Natálky, ne. Počkej, jak to zpěl ten Dini pojebaný? Jde na to. Tu hačal, Nepažla te vyšel v karoval. A Čijome, a daj korkoro. Saroda tikno čamorom. Mamo. Jdeme ty hity. Ve 4 ráno. Maxi Pespík. ne, víš jak to je, počkej. Maxi ruka tu keci na ba. País tu ha prezabavača. Malovačka prouštora. Ona ocis pronajoraz. Čaj je bary, lubni sa. Jak je ta písnička? Soska salto bárikání. Ne. Už buďte ticho, bajka. Suske sal tu barikani. Soska má tu čaj na kamel. Miro i lopal tu temerel. A dál to neznám do píči. Simono nespí. Bez mami a otca. Je tam teží. Okolo vody. Jsem já ostal sám. Dál nevím. Těžká skladba, ale. V Anglii zpívá jeden cigán. Až náš tady tu. Každé ráno vylétává včelka má. Naše uličnice včelka má. Máme jí co závidět. Víš, kus, které vidí svět. More, ty znáš co, no? Asi ne, já nevím. A znám spoustu písniček. Šunkary. More, já mám hitovky. Že pak ty ptáčku hnízdo máš. Kde pak ty ptáku? Svou skrýš a zázemí. Hej, on jak to zná, čurák jeden. Ještě nějakou veltrempskou. Sladké mávení. Počkej, znáš tu, vole? Jak to bylo, tu, vole? Umbala. Oheň barví červená se linne záře, červená se linne záře, oheň, hřeje ruce, barví tváře, hřeje ruce. Já to znám všechno ze skauta. A znáš tam tu? Ty jsi chodil do skauta. Na ty louce zelený, jsou se tam jelení. Páse je tam mysliveček, kamizolce zelený. Já už to neznám. Do piči, máma. Kde seš? Říká ten hlas. To volá tobě? A já to mám budík. Koda, kdo to hrál? Pěkný Budík. budík, Martin. Ale kdo to hrál, táta? No, jsem slyšel. Tu skladbu. A on to zpívá Martin, vole, on to je takový koňár, vole. Simono. Ale táta to tam hrál dobře, no, tu kytaru. Co je zase? Natáčím tě. Do piči, tak je tady. Ty jsme rozprohla ruku, ne? Já jsem